Tak jo, čert v tom případě. Nejdřív se podíváme na video od Refresheru, které se jmenuje Co tě naučil poslední rozchod? Vzkazy pro ex. Oba jsme to zachránili. Uvědom si, co si udělala. Pokračuje v terapii, že to je dobrý nápad. Jdi do prdel. Doufám, že tě ten náš rozchod aspoň nějakým způsobem jako poranil stejně jako mě. Rozchody, tak ty nemá rád nikdo, ale pravděpodobně se jim vůbec nevyhneme, jak v životě, tak na pozemském světě. My se na ně dneska ale podíváme z jiného úhlu. Ne jako na trauma, ale na něco, co ti má něco dát do života, tím pádem je to škola života. Ptám se tebe i tebe, co ti poslední rozchod dal. Jdeme na to. What? Šlo najednou tak nahlas. Poslední rozchod. Asi vážit si víc samu sebe, neznižovat své standardy kvůli někomu jinému. Asi je lepší skončit, než se jako pořád trápit, no? Že mám se víc snažit já a neházet vinu na toho druhého. Že se na tom občas dá ještě líp zapracovat, aby se ten rozchod nemusel stát. Takže si to zachránila? Oba jsme. Bude tam starovec, doslova mě to taky napadlo. Že by v tom refresher videu mohl být starovec. Taky to byla první věc, co mě napadlo, když jsem to viděl, no. To zachránilo. Asi to, že když to jako není dobrý, tak je dobrý se o tom nejdřív promluvit s tím druhým. To, že si mám fakt jako pořádně vybírat to, v kom věřím. Víra obecně, vybírat si prostě pořádně člověka, se kterým prostě chceš jako nadále žít. Nemám být ve vztahu, který mě víc ubíjí, než nabíjí, že prostě klidně se v tom s tím člověkem rozejít radši v dobrým a prostě vím, že je to docela bullshit, jakože zůstat kamarádi a to, ale já si myslím, že to jde. Máš nějakou radu, jak se s tím rozchodem vyrovnat líp? No tak vě, lidi to řeší alkoholem podle mě právě a jasně, jakože vě to na chvilku pomoct. Kámo, slovenština u holek, to je hudba pro mé uši. A já jsem asi ten typ, že jsem to občas zapíjala, ale hlavně asi kamaráti, potom mají nějaké své koničky, prostě fitko, robí něco, co mě baví prostě. Tak asi jako přátelé, hory, všechny takové ty možné. Kam, proč vypadá jak bráchové, tady s tím máme to f. Robí něco, co mě baví prostě. Tak asi jako přátelé, hory, všechny takové ty možné věci. Asi běhání mi pomohlo hodně. Čau, Gordone. Pomohali mi kamarádi, potom sport, rád hraju volejbal, šachy a taky pomohla mi matematika a fyzika. No tak já měl různý věci, se kterýma jsem se jako šachy reagoval. Jedna z těch věcí byl skate. Hodně pomáhají drbnout chlapy a pak pomáhá samozřejmě. Trocha toho alkoholu nikdy neuškodí. Asi říct to kamarádkám, prostě jako dostat to ze sebe. Pak jsem si taky nahrála na diktafon, jako proč jsem to udělala, kdybych chtěla jako zpětně se třeba vracet k tomu, tak abych s tomhle. OK, to je chytrý. Pustit? Mě hrozně pomáhá jakoby s lidma mluvit o tom, když fakt mám nějakou blízkou osobu, třeba Nelču, že? Které. Třeba refresher. No to třeba. A jako vypovídat se o tom, to mi nejvíc pomáhá, když ten člověk jako umí naslouchat. Rád si píšu texty, když tak hodím quick shoutout, jmenuji se AG Stash na Spotify, takže když tak měl zrcadlo nad hlavou a nahlížel bych si prostě do hlavy. Co by si svému ex kázala, kdyby jsi měla tu šanci, kterou teďka, právě teď máš nahoru do té kamery? Nevím, my jsme kamaráti, jako naštěstí nebylo to také zlé, ale asi tak nešťastný. Nic, ať se daří. Ať se má dobře a dělá v životě toho, co ho baví a ať se jako nebojí dělat rozhodnutí. Uvědom si, co si udělala a zkus se z toho ponaučit. A doufám, že tě ten náš rozchod aspoň nějakým způsobem jako poranil stejně jako mě a doufám, že jako se z toho tak nějak jako ponaučila. Že mu přeju všechno nejlepší do života a že určitě jsem ráda, že jsem s ním prožila to, co jsem s ním prožila a že toho určitě nelituju. Tohle je hezký, tady to je hezký, co říká. To je moc hezký. A že doufám, že o mě mluví stejně hezky, jako já mluvím o něm. Ať se má dobře, že ji pozdravuju. Hezky, jste všichni pozitivně naladění dneska. Jo, jo, až na jednoho, no. Jdi do prdel. Já ale už to mám trochu gula. Bylo jich tolik, jo. Ne, já už jsem teď dlouho ve vztahu a už nevím, který byl poslední. Na svým poslednímu ex bych vzkázala
ať pokračuje v terapii, že to je dobrý nápad. Tak kamaráde, a teďka je to na tobě. Jdi do komentářů a tam mi napiš svůj poslední rozchodový okamžik, který ti dal nějakou školu života. Dobrým nebo ve zlým. A kdyby tě k tomu zajímalo víc, máme i svůj podcast Love is on. Při rozchodu či odminutí si pouštím vojenské pochody čínských a severokorejských vojáků, především žen. Co? Na který máme v popisku videa link a dozvíš si tam všechny tyhle životní i vztahový fuck-upy. Měj se krásně. What the fuck? OK, vyšlo nové video od Refresheru před 6 minutama. Má 3 zhlédnutí. Je TikTok hrozbou? Ptáme se v Praze. Ať už ho nesnášíte, nebo na něm trávíte několik hodin denně. TikTok... Omega Anna Koucká, moje oblíbená Refresher redaktorka, jsem fanoušek. Dneska znají už asi úplně všichni. Národní úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost ale nedávno vydal varování, že by aplikace mohla být bezpečnostní hrozbou. TikTok totiž pochází z Číny a úřad se obává, aby data nezneužívala čínská vláda. Síť ale v Česku používá téměř 2 miliony uživatelů a už dávno se nejedná o platformu pro děti, na které se tancuje. Vyrazili jsme proto do ulice zeptat Pražanů, co si o TikToku myslí. Používáte sociální síť TikTok? Nepoužívám. Jakože koukám třeba na Instagram, na Facebook, nikdy mě to nedonutilo si to stáhnout nebo takhle, takže nepoužívám. Ano, používám. Odreagování se, ale člověk se tam mají něco dozví. Používám Instagram a tam je skoro jako... Maria, to je díl tohle. TikTok Reels. Přišlo mi to, že už používám pár sociálních sítí, které mi dost žerou můj čas. A že TikTok mi nepřišel zatím moc jakoby, hluboko smyslná. Kámo, já se vsadím, že stejně ty lidi, kteří říkají, že... A teď to nemyslím vůbec to špatně vůbec tomu týpkovi, jo? Já nemám vůbec jako problém s tím, že třeba nepoužívá TikTok. Ale vsadím se, že říká, že mu nepřipadá TikTok smysluplný, ale používá Reels na Instagramu. Vsadím se, že jo, prostě. Aplikace, která by dávala větší smysl. Jsem na Instagramu, takže koukám na Reels, to mi stačí. Ne. No tak začátku to bylo z té Číny a teďka i ten Nukip to označil jako rizikovou síť. Si nepoužívám, protože si myslím, že je to ztráta času. Obecně sociální sítě. Používám k pro vzdělávací jako účely a... Ty vole, kámo, koho to tam našli v té Praze, ty vole? Koukám se na různý video o zvířatech a tak. Jo, občas jo, určitě. Když jedu někam v buse, tak klidně se můžu tomuto mrknout. Nepoužívám, protože je to digitální. Jo, ano. Ano. Ono hodně záleží na tom algoritmu, ale já tam mám primárně teďka hodně třeba o vaření. Ty krátká videa prostě zabíjí čas jenom primárně. Aplikaci zakázala pro své zaměstnance Evropská komise, Bílý dům a blokovat TikTok začala i kanadská vláda. Český Nukip říká, že problém je hlavně v obrovské množství sebraných dat a fakt, že nikdo neví, jak s nimi nakládá vláda v totalitní komunistické Číně. Nukip, což je Národní úřad pro kybernetiku, uvedl, že TikTok by mohl být bezpečnostní hrozbou. Zaregistrovala jste tady z toho vyjádření? Jo, tak určitě od influencerů, že říkala, že si to nemyslí, že to nepodporují, ale jo, slyšela jsem to. Cože? Slyšela jsem od influencerů, že si to nemyslí, že to nepodporují. Tak to je opravdu šokující. Ježišmarja, nedej bože, aby lidi, kteří doslova žijou z TikToku, přišli o práci. Tak to jsem opravdu šokovaný, že s tím nesouhlasí. Tohle jsem rozhodně zaznamenal, tady tuhle tu hrozbu, a vnímám ji, že tohle se především týká nějakých vládních institucí kritické infrastruktury. Nějaká filda vzadu. Nějakých technologických podniků a podobně. Viděli jsme to, samozřejmě jsme to nějak jako reflektovali. Co můžu říct, tak minimálně v rámci univerzitní sítě EduRoam vlastně už na TikTok člověk nemůže přistoupit. Jde to ale přes mobilní data například. Nikdy jsem to četla teďko nedávno. Ne? Já nevím, já si myslím, že všechno je to docela dost jako podobný, že já nevím, že ty data nikdy jako vy nevíte, kam se kdy jak dostanou. Já tam mám si pozor na... svoje citlivé údaje, které tomu TikToku poskytnu jako takové. Ne, asi třeba na svýho čolka a tak. Já o tom jako moc věcí nevím, jenom mi kamarádka říkala, že se nějak jakože přesouvají ty data nebezpečně. Dáme si pozor na to, aby jsme Či ještě jednou? Že přesouvají ty data nebezpečně. Kámo, to je opravdu nabitej díl tady, to. Nabitej díl. Všichni tak pohlední. Dáme si pozor na to, aby jsme
ze zařízení, ze kterého na TikTok přistupujeme, tak aby jsme prostě neměli žádný citlivý údaj. Nic se nezměnilo, asi já to nepoužívám moc, takže si myslím, že nic se nezměnilo. Mě to docela jedno, protože jestli mají ty data Číňani nebo Američani, tak je to takový zbláta do louže. A jak vy obecně si hlídáte na internetu svoje data, nějaké svoje soukromí? Je to pro vás důležité? Je to pro mě důležitý, data si zálohu, hesla, mám ve správci hesel a právě. A jako snažím se dávat si na to pozor. Nějaký strach o svoje data samozřejmě mám, ale snažím se působit tak, abych nebyl právě z tohohle důvodu nějakým způsobem zajímavý. Zcela ne, protože na Čau Honzo, čus. Ty své osobní stránky do sociálních sítí nedávám žádné důležité osobní údaje, takže nemám čeho se bát. Asi taky ne zas tak aktivně, ale když to jde, tak jo. Jo, tak určitě mám soukromý účet, abych nemohla být se domnát s těmi lidmi a nějak trávám pozor na to, co tam dělám, abych jako nebyla ohrožená. No prostě já vím, že je tam nějaká dvoufaktorová autentifikace, pokud říkám to správně, no. Myslím, že základ je dvoufázový ověření jakékoliv profilu vašeho a samozřejmě přemýšlet tím, co člověk na to si dá, ale jinak moc na tím nic. Tak co na to lidi z Prahy už víme? A jak to máte s TikTokem vy? Smazali jste si ho nebo vesele scrollujete dál? Napište nám to dolů do komentářů. Amerika docela silly goofy. Mr. Chow, if I plug in my earphones into my phone while they're in my ear, can TikTok know what's going on in my brain, please? To je fake, fakt jo. Fakt jo, Míro. La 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 la